Ah, sobre o sol. Se calhar há mais. Nice! Let's go get him! Tools are so easy. Yes, I don't think it's a nice mini-game. Já si dneska měl zahrát FNAF 6, konkrétně FNAF Pizzeria Simulator na mobile. Jo, FNAF 6. Co jde s tím? Hrať. Natáč. Odpal. Teda? Primo. Ano. Teda? No. Nepozorím se, budíš. Ale já to tam nepochám. Co budem robit, když budem velký? Jak to myslím? No. A poprvé, musím si to stáhnout. Tam jsou několik věcí. Ne, robí si srandu. Já mám na vod. Tak to se to bude volat. What the fuck? Počkej. Nevím, co jdeš robit. To jdeš na něco na Google? Bohno, ty kokos. Počkej. FNAF. Co jdeš robit? Já už jsem. Nice, máme to tu. Stavíme se iPadku. Stavíme se iPadku? Pohled ho prebiju. Dobre. Lidi, počkaj. Já jsem tě. Počkajte, lidi. Nechaj to, ještě raz daj. Ne, daj to nám. Nedám. Dobre, škoda. Se odpal. Kamo, já jdem na úřadu, musím jít na vesko. Něče tam, kecaj. Dobrý večer, přátelé. Nikolas Bábik išiel na vecku. Tak ako ste sa dneska mali, ja som sa mal tak na hovno. Lebo som bol posledný deň v škole, ja som šťastný. A nevno je okolo 1.16. Ako chápe, zničenie.